Natočeno v kanadském Yukonu. SPI International uvádí. Poslední lovec kožešin.
Poběž na nuku! Pojď, chlapče! Nahoru! Jmenuji se Norbert. Narodil jsem se v těchto divokých údolích a jinde by žít nemohl. Dýchám vzduch a koupu se ve zdejším světle už 50 let. Nanuk je můj společník, můj nejvěrnější druh. Mám smečku 7 psů a on je vůdce. Beru ho sebou všude, kam jdu. Nanuku, jak to jde? Pojď sem, pojď sem. Dělej, hodnej, hodnej kluk. Jak to, že jsi mi utek? Ty jsi šampion. Hodnej kluk. Vždycky víš, kam jdu, viď? Chceš dovnitř? Chceš dovnitř? Pojď. Hodnej. Čas jít domů, ne? Půjdeme za Nebraskou a kamarády. Nebrasko. Tak? Nebylo to špatný, ale vypadá to, že tam vykáceli hodně pasek. Jestli to tak půjde dál, nezbyde žádný les. Je to špatný. Našel jsi něco? Našel jsem pár kůn a taky pár bobrů. Za bobry se moc neplatí. Ne, já vím. Ale snadno se chytí. Asi budu muset jít dál tam na západ. Co když nic nenajdeš? Budu muset skončit a přestěhovat se. Nikdy neskončíš. Já vím. Nebudu mít na výběr. Budu muset pracovat ve městě. Ve městě? Ty? No, jo, já. Jak to tu jde? Je to klid. Psům chybíš. Mně chybíš. Vezmeš si příště koni? Ne, pojedu na kánoj, ale musím jí spravit. V proudech se dost omlátila. Moji pejsci, jak se máte? Jak se máte? No? Co to děláš? No tak, počkej chvíli. No, chyběl jsem ti, co? Ty máš hlad? Jo? Máš hlad, co? Tu máš. Tu máš. Tu máš. Ha. Dej si. S Nebraskou žiju už 15 let a tenhle styl života se jí líbí jako mně. Oba žijeme v harmonii s divočinou. Rozpoznáme každý zvuk, každou stopu, každý pohyb. Někdo tohle prostředí považuje za nehostinné, ale mně se tu líbí, protože je ryzí a prosté a můžu tady žít podle svého.
Ale musíme ten ráj opustit. Dřevorubci postupují hlouběji a hlouběji do oblasti. Kácejí stovky akrů lesa, aniž by nechali stát jediný strom. Přestože by snadno mohli postupovat jinak. Většinu loveckých tras už zabrali a postavili silnice. Zvířata odcházejí a my budeme muset taky. Nanuku, pomůžeš mi? Chceš mi pomoct? Je to samý šram. Jo, je to moje vina. Nechal jsem jí moc vyschnout. Nevadí, zalepím ji a měla by jezdit stejně. Rozhodl jsem se prozkoumat údolí. Začíná být těžké najít tu zvíře s kožešinou. A jelikož jde se na kožešin dolů, vydělává se obtížně. Prozkoumávání mi nevadí, ale může to být nebezpečné a nemám moc času. Přichází podzim a před zimou musíme najít novou stezku a přestěhovat se, jinak přijdu o sezónu. Nanuku, pojď! Nanuku, pojď! Oh.
Nanuku, pojď. No tak, chlapče, pojď. Jdeme. Není to tu tak zlý, ne? Co říkáš? Pojď sem, hodnej. No jo. Asi jsem našel novou stezku. Je plná zvířat a po dřevorubcích ani památky. Odsud je to do Doznu 5 dní cesty. To je město, do kterého jezdím prodávat kožešiny a nakoupit, co v přírodě nenajdu. Nemůžu plýtvat časem. Zítra se vydám s koňmi na cestu. A Nebraska zabalí zbytek věcí. Běž. No tak. Jdeme. Pomalu. Au. Pomalu. Hodnej. Pojď. Hodnej, kuň. Hodnej. No tak. Mohl jsem vybrat lepší brod, že jo? Moje štěstí se odráží od toho, jak se dokážu spojit se zemí kolem. Nestačí ji obdivovat. Jsem její součástí. Lidi by neměli ztrácet kontakt s přírodou. Musíme sdílet prostředí. Jestli má lidstvo přežít, musíme začít žít s přírodou, ne proti ní.
kamaráde. No tak. Pomalu. To je dobrý, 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 dobrý. Dobrý. Hodnej. Hodnej kluk. Jo. Ještě naložím tak dvě a to bude dnes stačit. Má za sebou tvrdou práci. Jo, to má. Házím. Trefa. Ukaž, udělám to. Oken bude krásný výhled. Jo, bude příjemný strávit tady zimu. Ještě tak 9 klád a postavíme střechu. Až to bude, můžeme se přestěhovat. Není to tak špatný. Musím do doznu pro věci na zimu a než odjedu, chci tě vidět ve srubu a ne ve stanu. Do snu odjíždíš zítra? Jo. Chci tam odvést koně, než bude moc sněhu. Ale medvědů by ses neměla obávat. Nechám ti tu psi. Myslím, že je o vše postaráno. Oh, zapomněl jsi tohle. Aha, dobře, jo. Tak se opatruj, uvidíme se za týden. Dobře. Budeš pryč tak dlouho? Jo. Víš, že je to odsud do dosnu o 2 dny dál než dřív. No jo. Tak jo. Uvidíme se pak. Dobře, buď opatrný. Hm? Buď opatrný. Jo. Pojď. Pojď na nuku. Pojď na nuku. Thank you.
hezký život. Jo, je hezký. Jsi tu na víkend? Jsou na tom nejlepším místě. U Denise. U toho Francouze. Jo, ten Francouz, no jo. Jo, ten. No. Chtěl jsem to stihnout průsmykem, než bude sníh. Už si nechceme nechávat koně na zimu. Tak na nuku. Hodnej kluk, počkej tady, jo? Pojď, kamaráde, počkej tu na mě. Čekej tady. To bude stačit, Norme. Dávej nalé a pozor. Jasně. Máš, co potřebuješ? A díky, Kime. Tak zatím. Věděl jsem, že to tu někde mám. Zabírá to na všechno možný. Průdušky, bolest hlavy i ucha. Jo? Jo. Kolik za jednu krabičku? Pro tebe nic. A to je o tebe milý. Já ti závidím, víš. Vždycky jsem chtěl lovit. Jo. Podíváme se na to sklo, jo? Pět a půl, tady. Pořád bydlíš v John's Liquor? Ne, tam míří dřevorubci, všechno kácejí. A kde budete bydlet? Prošel jsem průsmykem a chci se usadit u jezera. To je pěkná oblast. Jo. Tak. Tady to je. Podívejte, co se stalo. Promiňte. Co se stalo? Přeběhl z ničeho nic. Ve sněhu jsem nemohl zastavit. Mrzí mě to. Je mi to líto. Ten byl dobrý, ale já znám ještě lepší. Tak poslouchej. Jo, ta runda bude na mě. Třikrát co sami. Moc děkuju. Před obchodem mu umřel pes. Nedalo se nic dělat, už bylo moc pozdě. Tak si pospíšíme a naložíme to. Mraky se stahujou dost rychle. A brzo se průsmyky do hor úplně zavřou. Ještě přinese okna, to už je, myslím, všechno.
Dobré ráno. Dobré ráno. Přinesl jsem ta skla. Výborně. Zabalil jsem ti. Výborně. Nic se jim nestane. Mám ještě něco. A co? Je jí 10 měsíců a miluje běhání. Maminka byla Duty, slyšel jsi o ní? Ne. Jednou vyhrála závod Iry Tarot. Já nepotřebuju závodního psa. Pojď sem, je vyděšená. Jen se trochu stydí, ještě tě nezná. Zvyknete si na sebe. Hodná holka, pojď sem, malá. No tak. Pojď. Ve smečce bude skvělá, až si na tebe zvykne. No tak, hodná holka. Tak běž. No, kam jdeš? Běž s Normem. No pojď. Běž. No. Hodná holka, no tak pojď. No, a je to. A... přeju hezkou zimu. Jo, taky v ní doufám, jo. Tak, Norme, co říkáš? Na co? Na toho psa. Jo, já nevím. Potřebuju tahače, ne závodního psa. Ale prodavač je milej chlap, těžko se mu říká, ne? Nevím, co s ní budu dělat. Nemůžu ji nechat s ostatním. To proto, že je ještě pořádně nepoznala. Mimochodem, kterého psa si bereš na lov? Tuhle ne, to je jasný. A jiného si nevezmeš? Kterého? Co Vůk? Na to není trénovaný. Já půjdu sám. Kam půjdeš? Půjdu dolů, kde není sníh. Tam budou losy. Musím lovit. Nebo chytat. Je to moje živobytí. Ale je to víc než to. Myslím, že žádný druh není škodlivý pro přírodu. Myslím, že i člověk má svou úlohu. Pomáháme zachovávat rovnováhu ekosystému, hlavně dokud budeme brát jen to, co potřebujeme jako zvířata. Ulovit, ale neohrozit. To je lovcovo heslo. Thank you.
Teď mi ho musíš najít. Dělej, běž ho najít. No tak hledej. Jen běž. Tamhle. Jo. To je ono. Když zabijím zvíře, řeknu mu proč. Vysvětlím mu, co budu dělat s kůží a masem. Nežádám o odpuštění, ne. Děkuju mu. To jsem se naučil od Kaskapiů. Ahoj, Norme. Ahoj. Našel jsi něco? Jo. Musel jsem jít až k močálům. Tam ještě není sníh. Nevím, jak ti to mám říct, ale... dneska Apaš tak nějak utekla. Já vím, našla si mě. Našla mě ve špatnou dobu. Co se stalo? Nakrájil jsem maso, zabalil do plachty a dal do klece. Je to tak 600 liber. Mělo by nám to všem vydržet do ledna. To se budou stěhovat soby. Půjdu je lovit na náhorní plošinu. Pojedu si pro ně na saních. Až přijde sníh. Když budeš chtít, vždycky pro ně můžu dojet. Vezmu si saně a zkusím procvičit Apaš. Dobře. Jdu se podívat na stezku. Promrhal jsem čas čekáním na zimu. Norme? Nahoře, to vypadá celý bílý. Pojď, Puko. Pojď, minuto. Kam běžela? Apaš! Apaš! To je dobrý. Pojď sem. To je Bolt. To je Apaš. No. Šš. Nemohla by se chvíli držet Bolta? Chci zkusit smečku i s Apaš a podívat se, jak to půjde. To nemůže fungovat. To zvládneme. Tak jo, můžem? Běžte. Dobře, počkej chvíli. Říkal jsem, že to nepůjde. Celý den přijde v ní več. To nevadí, mám na to den. Tak teda běž. Já nejdu. Jo. O, jsi připravená. Jsi připravená. Postarej se o Apaš.
Blahaš, ne! Pojď, hodná holka! Hodná! Hodná holka! Běž! Hodná holka! Was waiting there, who was hunting me. Ahoj, Apáš. Hodná holka. Hodná holka. Jde ti to? Hodná holka. No ty taky malej. Apáš, i holka moje. Hodná holka. No, začínáš se zvykat na ostatní. To je skvělý. A ty taky na Guko. Hodnej kluk. Normene. Lovecká sezóna konečně začala a já nevím, co na mé nové stezce najdu. Musím poznat oblast a taky s ní musím začít mluvit. A se vším, co v ní žije. Musím proměnit tuhle novou zem ve spojence. Můj první úlovek bude moje první seznámení s ní. Pořád pokládám nástrahy, trpělivost a soustředění. Hodná holka! Jo! Hodná holka! Hodná paš! Utíkej, Bolte! Běž! Hodná holka! Wow! Běž, dělej, Bolte! Dobře, Volte, dobře. Gee, Volte. Wow. Jaká byla? Kdo? Apáš. Víš, ona se prostě drží jen Vulka. Kdybychom ji neměli, bylo by to stejný. Ale no tak, musíš jí dát čas, povede si dobře. Myslím, že čas tomu nijak nepomůže. Ty to zvládneš, holka. Zvládneš to. Že, Vulku, zvládne to. Dnešní problém na severu je, že se zvířecí populace zmenšuje, protože lovců je pořád míň. Možná to vypadá jako protiřečení, ale bez nás by divočina tak neprosperovala. Lovci pomáhají regulovat populace tím, že odebírají malé počty zvířat z jejich země. Eliminují slabší jedince a předcházejí tomu, aby se druhy množily na úkor ostatních. To podporuje růst. Jsem jedním ze zdejších lovců a cítím se jako strážce této země.
ale nevím, jak dlouho ještě budu moct pokračovat. Bůh ví, že ten život miluju. Na, chceš jednu? Ty nechceš? Něco si nechám pro sebe. Co myslíte? Víš, je taková zima, že budu moct překročit jezero a podívat se na stezku. Tak brzo? Jo. Je 40 pod nulou. A bude větší zima. Všechno bude zmrzlé. Pojedeš s Kratkou přes kanion nebo rovně? Ne, ne, půjdu přes kanion. V tuhle roční dobu bude stačit, když psi uběhnou jen pár kilometrů za den. Taky se... půjdu podívat za Alexem. To je dobrý nápad. Můžu jít navštívit Alexe. Dlouho jsem ho neviděl. Říkám si, jak se tam nahoře má. Vezmeš si Apaš? Můžu, ale nepomůže mi. Měl bys jí vzít. Prospěje jí, když se proběhne se Spitkem smečky. Kdo bude nový vůdce? Vulk, i když je starý, nebude dobrý jako Nanuk ani zdaleka. Je mu skoro 12. Asi. Je to jeho poslední rok života. Až uvidíš Alexe, můžete to probrat. Jo, půjdu za ním, až prozkoumám tu stezku. Co zas? Má malou ránu na noze. Dám jí na tu nohu malou botu. Říkal jsem, že závodní psi jsou na nic. Ona to zvládne. Až jí tu botu nasadí, ztratí na prvním kopci a bude pryč. Nedělej to. Půjde jí to. Taky tu botu obleč, ale... nemám s tím nic společného. Je jen jedna ze smečky. Moc se staráš. Já už musím jet. Běžte! Běžte! Běžte, smečko, běžte! Dobře! Dobře, Vůku! Oh!
Jay, živo! Jay! Jay! Ne, Jay! Ne! Zpátky! Zpátky! Zpátky, Bou! Bou, zpátky! Zpátky! Ne, ne, ne! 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 Můžeš mi ohřát ruce. Zachránila jsi mi život. Jsi hodná holka. Jo. Vrátila ses pro mě. To ti nezapomenu. A už začínám cítit prsty. Musím rozdělat oheň, než mi zase zmrznou. Hmm.
dobře, Apaš. Hodná holka, hodná holka. Běž, Buku. Dobře. Apaš, běž, Apaš. Dělej, Apaš, běž. To je ono. Výborně, Apaš. Dělej, holka, dělej. Pozor. Dej si pozor na čumák. To je ostrý nůž, pořezal by tě. Jo. Ano. No tak, Vulku. Vypadá to, že máš pro Apaš slabost. Co? Líbí se ti? Máš pravdu, Vulku. Vůbec není špatná, co? Je to hodná holka. Jo. Jo. Ne, ne, Vulku. Zůstaň. Vulku, ne. Ne, pusy. Navigo, ne. Ne. Ne, minuto. Ne. Jedem. Jo, Apaš, jo, hodná, hodná. Musíš poslouchat Vulka. Ano? Musíš poslouchat Vulka. Půjdeš na vodu. Já vím, že jsi ještě na ledu nebyla, ale musíš mu věřit. Musíš tam jít. Musíme jet tamhle tudy. Musíme tam... Musíme. Naučíš se to, ale musíš poslouchat Vulka. Možná narazíme na otevřenou vodu, ale už to nebude nebezpečný. Naučíš se to. Dobře, dobře. To je ono. Hodná, hodná, to je ono. Dobře, Apaš. Dobře, dobře. Hodná. Zpátky, zpátky, zpátky. Zpátky. Hodná, hodná. Běž, hodná holka. To je ono, Apaš. Hodná, to je ono. Běž. Dobře. Běž. Dobře, Apaš. Dobře, dobře, běžte, to je dobrý. Dobře, dobře, Vulku. Dobře. Dobře. Jen běžte! Dobře, běžte! Běžte! Dobře! Dobře! Wow, ho, ho! Ho, ho, ho! Hodnej kluk, jo. To je ono, hodný. Tak jo,
Dobře. Ahoj, Vulku, hodnej. No tak, pojď sem, si hodná holka, já vím. Bude z tebe dobrý vůči pes, víš to? Jo? Víš co, Apaš? Asi se do tebe Vulk zamiloval. Myslím si to. Slyšíš? Alexi! Přepínám! Alexi! Alexi, slyšíš mě? Kdo je tam? Kdo je tam? To jsem já, Norm! Normen! O, to jsi ty, Normene? Jo, už tě slyším nahlas a čistě. Jak se ti daří, Norme? Dobře, moc dobře, a tobě? Dobře, dobře, je mi fajn, jenom jsem trochu sám, Norme. A co kdybych tě za pár dní přijel navštívit? To by bylo prima, Norme, budu tě čekat, už se těším. Tak dobře, uvidíme se za pár dní, končím. Neříkal jsi posledně, že je to v tuhle roční dobu moc daleko a moc nebezpečné? Při tomhle počasí by to nemělo být tak zlé, led bude pevný. Cestování bude bezpečné. Promluvíš s ním o tom? O čem? Že skončíš. To já ale nechci. Víš, co myslím? Jo, jo, promluvím s ním. Dobře, dobře. Můžeš mi podat mapu? Pojďte! Pojďte! Tahejte! To je ono, to je ono! Dělejte! Jdeme! Dobře, dobře! Tahejte! Zaberte, no tak! Dobře, Vulku! Dobře, Vulku, dobře. Dobře, Apaš. Dobře. Ještě. Dobře. Dobře. G! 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 Dělej!
Dělejte, běžte! Pořád tě bolí packa? Tak se podívám. Co? O, to se uzdraví. Jo, zlepší se to. Hodná. Dobře, poběžte. No tak, běžte. Onem! Běžte! Dobře! Hej! Před mnoha lety přišel Alex o svých 10 psů, protože se od nich jednu noc moc vzdálil. Vlci psi nesnáší a bez člověka poblíž je ve vteřině zabijou. To mě hodně naučilo. Nikdy nenechávám psi o samotě. Dobře, vlku. Ale na člověka vlk nezautočí. To se stává jen v knížkách. Domorodci říkají, že se polární zář zetřepotá víc, když pískáte. Zjistil jsem, že vlci víc ví, když je obloha plná barev. Musí je to inspirovat. Dobře, vlku. Dobře. Výborně. Oh, oh.
Wow. Ahoj, Norme. Hej, pozor. Wow. Jak se máš? Jo, nestěžuju si. Vypadáš dobře. Rád tě vidím. Jaká byla cesta? Byla by mnohem těžší, kdyby nebylo vůdčího psa. Dokonce si trénuje malou žákyni, vidíš, ta vedle něj. Aha. Tak pojď dál a dej si čaj. To zní dobře, kamaráde. Pojď. Ještě jeden šálek, Norme? Moc rád. Prosím. Víš, před časem mi mí psi zachránili život. Nebojíš se tu být sám? Bez psů, jenom se skútrem. No, já už bych to se smečkou asi neuměl, to víš. Jak se zdá, budu už mít jenom skútr. Nebo budu muset úplně skončit. Jo, tak to prostě chodí. Tak to chodí, víš. Zestárneš a už si se psi neporadíš. Když trochu zestárneš, už se s nima neporadíš. Norme, tobě se vedlo. Nosil si toho spoustu. Pamatuju si, jak si jezdil do Dawsonu se spoustou kožešin. Co se týče lovení zas tak moc, se toho nenajde, je to neustálý hledání. Norme, tady jde především o zdravý život na vzduchu. Jo. Proto se oba dva každou zimu vracíme na loveckou stezku. Jo. Připraven? Jo, můžeme. Dobře. Nevím, co dělat. Pořád si říkám, že skončím. Je to s novými zákony pořád těžší. Berou nám spoustu stezek, aby mohli kácet. Jo. Víš, některé populace se rozrostou. A jiné zmizí. Když je nikdo nebude regulovat. A proto musíme zůstat. Kdo by se jinak o tuhle tu zem postaral? Ha? Norme, jsem rád, že jsi přijel. Je to od tebe pěkný. Říkal jsem si, že cestou zpátky pojedu. Přes Rokly bude to kratší cesta. Já bych tam tudy nejezdil ani s novým skútrem. Jo, ale znáš psi. Proběhnou i tam, kudy neprojede. Jo, to máš pravdu. Ten stroj je špatný společník. Není to jako mít kolem psi. Jo, mám jako jediného společníka lahev whisky. Dávej pozor, Norme, protože je to nebezpečné. Moc nebezpečné. Až pojedeš do Dawsonu, měl by se podívat na moje bydlení. Je pěkný. Dobře. Jedem.
Hou, hou, hou! Měli jsme Alexe poslechnout, že? Hm? Měl jsem Alexe poslechnout. Ten má vždycky pravdu. Říkal, že je to tu strmý, ale já mu nevěřil. Jo. Co to děláš? Co pak ti tyhle ty potíže nestačí? Dobře. Buďte hodní. Podívej se na sebe, vypadáš spokojeně. Běžte, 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 běžte! Honem, honem! Běžte! Musíme jet! Musíme jet! Musíme to zvládnout! Když to nezvládneme, umřeme tady! Musíme jet! Jestli mě neposlechnete, umřeme, rozumíte? Jsem taky dost unavenej. A co Alex? Jak ten se má? Dobře, vždyť ho znáš, ten se moc nemění. A jaká byla smyčka po cestě? Byla, víš co, a pak se úplně zamilovala do vulka. Thank you.
My nemáme čtyři. No, ne, to je všechno. Je to dobrý. Ne tak špatný. Ale víš, ještě to nemá cenu ani $5,000. Někdo říká, že se cena kožešin zase zvedne. To se říká už 5 let a je pořád stejná. Víš, jaký jsou ceny. Pořád to máš v sobě, co Alexi? Podívej na ní. Chytil jsem pěknou. Jo. Když přijde jaro, používám tuk. Jo, zabírá to líp, než použít maso. Páni, to musím zkusit. Jo. Správně. To je pro vás. No tak, Roxy, chceš taky? Tak pojď. Tu máš. A ten neskončí. Neboj se, Nebrasko. Víš, nikdy jsem ti to neřekl, ale... jednou bude mít mou stezku. To bude nejlepší. Norman je pro mě jako syn. Bude to jeho. Já už jsem starý, abych dál lovil. A Norm to převezme. Hmm. Co potom? Potom to skončí. Tahle obrovská severní zem se stane jenom pouští. Bude to příroda, kdo to odnese. Jo. Člověk je nepostradatelný. Jsme zodpovědní, aby zůstala zachována harmonie. Myslím, že to bude rychlá cesta. Protože pojedu průsmykem. Alex tamtudy před pár dny jel. Na druhé straně najdu jeho stopy. Takže? No nic. Musím jet. Dobře, máš všechno? Jo, myslím, že jo. Fajn. Tak jeď. Tak jo. Uvidíme se, až se vrátím. Dobře. Tak jo. Šťastnou cestu. Žádné jo. Pití do snu. Haha, jedem. Jedem. Thank you.
Je to dobrý! Hodná! Běž, Roxy! Jo, na mako, běž! Kusy! Jo, Roxy, výborně! Výborně, Miniku! Tahej, basy! Jo, tahej, tahej! Gio, basy! Správně, správně, hodnej vůdce smečky, co mulku? Dobře, Vulku, dobře. Dobře, Vulku. Dobře. Ahoj. Don tu není. Ne, ne, Don odjel na týden do Vancouveru. Mám tu pytel kožešin, chceš je vidět? Jasně, ukaž je. Věci se mění, Běloch prodává kožešiny Indiánovi. Jo, to víš dneska. Pěkný rys, co? Jo. Jo, to není špatná barva. Tak je velká. Cena kožešin se trochu zvedla. Už se nikdy nevyšplhá dost vysoko. Víš, ceny stanovuje Don, já jen píšu účty. Doufal jsem, že budeme smlouvat o ceně jak trhovci. To jo. Prý za tebou byl Alex. Jo, jo, byl tam za náma. Já tam taky před časem byl, byli jsme na rybách. Jo? Jak dlouho? Pár dní. Je to moc dobrý lovec. 60 let žije v lesích. Ví toho víc, než kdy budu znát. Jo. Hodnej člověk, Alex. Páni, to je dobrý. To je vážně dobrý. Měl bys v tom pokračovat. Ahoj, Norme. Máš bez pochyby. Jak se máš? A co ty? Co? Dobře, dobře, co ty? No jasně. Docela dobře. Skvělý. Norme, ahoj, rád tě vidím. Jak se máš? Ahoj. Co, sezóna? Nebyla špatná, to víš, trochu teplo, krátká zima, ale jo, jo, dobrý. No to je dobře, vypadáš taky dobře. Jak to jde tomu novýmu psisku, co? No, nejdřív moc dobrá nebyla, ale umístil jsem ji vedle vůdce a rychle se učí. No fajn, tak to není špatná. Vůbec ne, není špatná, bude z ní dobrý pes. Jo. Bude opravdu dobrá. To rád slyším. A jak ji vůbec říkáš? Apaš. A proč? No já nevím, nějak ji říkat musím, jméno je jméno. Jo, byla to dobrá sezóna. Jo, nebyla špatná, ale něco kolem 150. Kůny nejsou? Kde pak? Ulovil jsem pár rysů a pár rosomáků. Něco dalšího, ale kuny se chytají moc těžko. Jo, jaký jsou letos ceny? Přišli trochu nahoru, ale já nevím. Myslím, že v průměru to nebude nic moc. Norme, cena se stejně vždy zvedne jen o pár babek. Jo, ale jak říkám, ještě musím zjistit, kolik za ty všechny kůže dostanu. No tak, na co čekáš, dělej? Come, everyone, go home. Let's go.
Když se jedno jaro nevrátí, nic se neděje. Jo? Jo. Máme tě pak jít hledat? Ne. Ne? Máme tě tam nechat? Můžete jít hledat Nebrasku a psi. Jo, jasně, jo, ale to uděláme. Ne. Tebe ne. Ne, ne. Ne. Znamená to, že jsem po smrti pryč a... Ne. Víš co? Víš, co je smrt? Co? Smrt je pokračováním života. Jo? Když něco umře, přežije pět jiných zvířat. Jo. Aha. Já jsem zvíře. Tak, vše ostříhat? Jo, až na knírek. Velké jarní stříhání. Většina zvířat na jaře schodí srst, ale my musíme zaplatit. Páš, přiveď štěňátka. Ne. Norme, když budeš lovit už jen jednu sezónu, proč si tomu srubu věnoval tolik úsilí? Nevím. V českém znění spolupracovali Marek Libert, Stanislava Jachnická, Bohuslav Kalva, Libor Terš, Radek Hope, Ivan Jiřík, Radovan Vaculík, Ladislav Cigánek a další. Dále spolupracovali Anna Polanská, Petra Jindrová, Andrea Bodnárová, Martin Porubský, Oldřich Weissar a Milan Soták. Pro SPI International vyrobila Saga TV v roce 2012.